Tak čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska to je video z Plant Brainrot. A hele, já už bych potřeboval vědět, jaký je tvé jméno, nevím, VSJD 69 nebo jak se jmenuješ. Je tam nějaký VSJD 69, nebo já nevím. Napiš mi to do komentáře, jak se jmenuješ v Robloxu, jestli ho vůbec hraješ, a já tě dám něco z Kick Lucky Block anebo Steel Brainrot. Je to na tobě, takže tak. A lidi, to video, jak je to dvakrát, že tam je prostě, že tam je jeden, no prostě, že tam je jedna půlka videa a druhá půlka videa, prostě jak je tam jedno celý video a druhý video, která je jenom půlka z toho, no. Tak to se udělalo omylem a nejde to vymazat, jo, když tak. Tak za to se omlouvám, moje chyba, jsem to nějak špatně to editoval, protože já jsem to dvakrát natočil, nebo já nevím, prostě se mi to madlo. A dneska to budu kvůli jednomu Brainrotovi, a to je Rexosaurus Hatcherine. Toho potřebuji na Rebirth. Toho potřebuji na Rebirth, kámo. Tak toho potřebuji na Rebirth. Takže prostě tady, takže dneska tu bude do té doby, dokud se mi tady nespomná. Bro, to vypadalo, kámo, jak Cool Kid, jsem si říkal, bro, Cool Kid víc. Hele, tady asi už nějaký nudík, tady mě prosí o Brainrot. To. Hej, kámo, nechci, dík. Já budu hodnej. Pojď tak, tady, počkej, no tady máš, 10kolové, jo. No tak. Já nevím, tady do toho dám ty XPčka. Hej, klidně, cápečko vydám, cože, co to je? Já nevím, já to otevřu. Skvalo něco, nějaký skvalo. Hej, tohle bude asi hodně vzácný. Nějaký skval. Já nevím, otevřu tohle. Tak lidi, zatím se mi tady nedaří. Já to otevírám ty Lucky bloky a furt se mi nedaří. Absolutně se mi nedaří. Hej, já bych chtěl toho Armininy Bodyguardiny, nebo co to je. No toho asi bude málo procent. No nic. Ono taky záleží na tom, kolik má kilo, jo. Ten Brainrot.
tady bylo nějaký autíčko a nevím ještě co. Počkej, ale já ho mám, ne? To je on? Ne, to je Hatcheriny. Hatcheriny nějaké, Hatcheriny. To je secret. Cože? Komporátor. Co to je? Silmy to nějaké? Tak toho mám hned. 10 kilo. Silmy to. Není tak dobré, ale taky nevím, jestli je... Louis Staffordový. Ale absolutně žádný brainer. Tady mám zase žebra. To bylo poslední, co jsem mu dal dole. Tady je skoro samotná řada, že tady je ten silný, mega silný, eggplant, nevím, co to je. Jo, Gear Shop. Santa Slate taká. (2026) a 6.7. 6.7, ten už by tady ani neměl být podle mě. Možná. Nevím, asi kouknu tady. To je jaká limitka. Jo, to limited. Ale tady nejsou limitky. Tak já nevím, tak já mám mega vzácný asi. Největší trpětropy. Egg, bosses. Takže tak. No, dělej. Já už
ho chci, abych se rebirtnul. Admin event. To jsem přišel na admin event. Já jsem asi přišel na admina. Next brain rot. No, já jdu do shopu. Nic dobrýho tu není. Jak by asi bylo, když to nespadne. Tomat. Trocha mu nějaký nepadlo, no nic. Tady ještě nepad. Nebo já nevím, jak má vypadat. Jo, aha, příští eventáž. Já si myslím, že dneska ten Robert nedáme. Takže až v příštím videu. Já tady budu mezi tím farmit. A ty, co jsme minule napsal do komentářů, a já jsem ti odepsal dík šéfe, nebo jak? Tak mi do komentářů napiš své Roblox jméno. Přidej se mě a tady, když tak máte. Jestřáb 855, kdyby... Jestřáb 855 si napište, tak čus.